normálně vám vyhladí tady děti. Pamatujete si ten protest proti rouškám, co byl? Tak je z toho další video, ty vole. Je to další chuťovečku. Oni si myslí, že jsme úplně pitomí všichni, nebo co, že nepřemýšlíme? Nebudu přece chodit jak ovce s rouškou. Přikazují našim dětem, aby si nasadili ty piskokryty. I mladí lidi to přijmuli jako svoji inovaci nějaký módy. My jsme svobodné myslící bytosti. Korona není problém. Znát nějakýho člověka, který by na to umřel. Masmédia mají obrovskou moc. Je to chřipička. Hej, to docela cedím. To docela cedím. Je... To mi přijde kreativní docela, že prostě si tam dal tu židovskou hvězdu, kterou se lidi označovali prostě během holokaustu, aby poslali do koncentráku, akorát si ju přeškrtla a dal si tam covid, vole, protože když dneskáš covid, tak tě přece taky pošlou do koncentráku, aby ti tam splinovali ve sprše, to je úplně to samý, že? Chovejte se i vy k nám jako k lidem, občanům této země, a pak my možná začneme respektovat vás. Zatímco všechny kontinenty světa, vyjma Antarktidy, už řadu měsíců bojují s neviditelným nepřítelem, v české společnosti vedle únavy z epidemie čím dál víc rezonuje hluboká nespokojenost lidí. Ta se soustředila třeba i do podoby odporu k tolika nenáviděným rouškám či zpochybňování informací z oficiálních sdělovacích prostředků. Proč někteří lidé odmítají přistoupit na nařízení vlády a proč popírají současnou krizi? I o tom je další díl série My. My jsme v podstatě v dobách, kdy byla ta pandemie nejhorší, jsme procestovali svět. A rozhodně jsme teda nikde na světě tu pandemii nepotkali. Co je vlastně jako to aktuální problémové, co se teď děje? Omezování svobody. Podívejte policajti, jo. Všude jsou policajti. Ježišmarja. Policajti. Proč? Tak ty demonstrace, oni hlídají každou demonstraci. No jasně, ale kravina ne. Bože, ty vole. V březnu nikdo pořádně neměl informace. Takže hodně lidí chtělo prokázat slušnost a byli ochotní tyhle ty, řekněme, opatření respektovat. Ale dnes, kdy máme spoustu informací, tak si myslím, že už to není na místě. Znát nějakýho člověka, který by na to umřel? Znám právě. Jo. Starší. Dva dokonce. Staršího, ale. Neříkejte starší, rozhodně ne staří. Proč ne? Nemocní a obézní, ale ne staří. Já mám taky starý rodiče a ty se toho nebojí, jsou zdraví, jsou v pohodě. Mě je 75 let, to není vůbec korona, není problém. Umřelo prostě přes 500 lidí, nemocní jsou, to je jako lež, nebo jak to mám chápat? Co je lež? Má smysl popírat, že někdo zemřel? Má no. Ano. Už máte tu roušku? Tyjo, mě se na to ptá každej. Ten důvod je, protože musíš, že? Jakože veřejnoprávní. Nemusím, to je opravdu jako moje rozhodnutí osobní. Myslíte to vážně? No, myslím. Sunejte si tu roušku. Vy máte pozitivní test? Já nemám. Nemáte? Naštěstí. Ne. Proč to máte? Preventivní ochrana a v tom to je a to jsme, myslím, všichni pochopili. Jak poznáte zráce? Nosí papuly zakrytý. Já jsem si všimla, že vy máte tady tu žlutou hvězdu. Co to vlastně pro vás znamená? Já chodím bez roušky. A to je stigma. Když jedu autobusem, tak to je stigma pro mě. Tak jako byla židovská hvězda. Já jsem ta špatná. No tak ne, asi vole. Se chovají jako bachaři, stojí na chodbách a přikazují našim dětem, aby si nasadili ty piskokryty. Abyste nevdechli nějaký vir přes roušku, to je asi takový nesmysl, jako že si dáte pletivo kolem své zahrady a řeknete, že vám skrz to neproletí moucha.
proč zdravý člověk má nosit roušku, proč zdravý člověk má být doma zavřený na karanténě, proč? Já. Věděj víc informací, prej. Ty kokos. Proč má být člověk zavřený? Oni to prostě nepochopili, ty vole. Oni prostě nepochopili, že prostě hlavní pointa je to prostě zamezit tomu šíření a že prostě největší zabiják nebo největší problém v tom viru je ten, že to dokáže rozšířit člověk, který ten virus má, ale nemá vůbec žádný symptomy. Takže člověk, který na oko zdravej, prostě to může rozšířit a pak to může chytnout někdo, který na to prostě může umřít. To je celá ta pointa. Já rozporuju, ne, že tu ta nemoc je, ona tu je. Já rozporuju ty opatření. A rozhodně nechci, aby nás řídili politici v takovouhle teda situaci. Když je pandemie, tak by měl nastoupit jakýsi zdravotní tým, který by to měl celý koučovat. Tenhle má aspoň takový jako v pohodě názor. Tady tohle třeba beru, jo? Ten vyloženě jako ví svoje a nesouhlasí s tím, jak to řídí ti politici, OK, možná pár věcí z toho, co ví, si přečetl, vole, někde na internetu a nebylo to možná z moc výrodného zdroje, ale fajn. Ale ty ostatní, ty vole, to je fakt poseru, tyjo. Zřídili politici v takovouhle teda situaci. Když je pandemie, tak by měl nastoupit jakýsi zdravotní tým, který by to měl celý koučovat. Jsem tomuto ohledu vzdělaný, já jsem studoval medicínu. Oh boy. Později jsem se vlastně živil ve sportovní medicíně. Oh boy. Tak mám natolik kvalifikovaný zdroj informací, včetně osobních kontaktů na lidi, doktory, vědce, s kterýma jsem spolupracoval. Já mám podložený důkazy z biologických laborek. Odkud? Od kamarádky, nebudu zveřejňovat. Ona dělá co? Ona dělá jakoby ve zdravotnictví. Jakoby. Právě tady to. Co konkrétně? Dělá odběry a na covid, údajný covid. A i proč tam pracuje, když je to údajný covid? Protože to jsou dobrý peníze. Nikdo neuvažuje nad těma ekonomickýma důsledkama, které jsou teď, které budou za rok. Protože tyhle lidi, kteří teď přestali produkovat daně do státu, tak bude muset stát nějakým způsobem podporovat jako nezaměstnaný další. Likvidujou prostě obživu lidí, tím je přivádějí do obrovských existenčních potíží, stresu, tuhle likvidací prostě toho živobytí těm lidem, způsobí naopak ty velké zdravotní problémy potom. Normálně nám vyhladí tady děti. Oh, oh, můj bože, proč tam furt strkáte, já už to nedávám normálně. Ten týpej vypadá jak tříhet, jako jo, vypadá fakt jak actual doslovnej tříhet. Normálně nám tady vyhladí děti. Ty velké zdravotní problémy potom. Normálně nám vyhladí tady děti. Vyhladí děti? Ano. Vyhladí nám děti, děti budou hloupí, nemůžou jít do školy. Právce úloh. Po spuštění Signiant up. Mezi ně hodit granát. Zakázat. Škoda by nevznikla, max zničené místo výbuchu. Jsou prostě jenom lidi, kteří jsou naštvaní a neví, no. Že u toho koronaviru nemůžeš být nasranej prostě za to, že ta situace je prostě špatná. Jako nemůžeš z toho vidět přírodu. To je těžký z toho vidět přírodu. Že příroda, vole, nic nezmění. Píš pitomí, jako inteligence tam je taky samozřejmě faktor, ale nechci nikoho urážet. Vyhladí nám děti, děti budou hloupí, nemůžou jít do školy. Proč? Je to prostě obrovská mediální manipulace lidí. Mass media mají obrovskou moc. Tam řeknete, že je v Evropě mor a oni tomu budou věřit, přestože to nebude pravda. Podle mě to je jako svým způsobem třetí světová válka. A prostě ten, kdo to včas prokoukne, tak samozřejmě se stává nepřítelem, že jo, toho systému. Aha, proto vás tam nechali, vole, pokojně demonstrovat na tom náměstí úplně všechny. Kdyby ten systém byl tak zlej, jak tvrdí, vole, tak tam zrovna, vole, přistane omylem nějaký teroristický útok. Už
teda jsou schopni zinscenovat celosvětovou globální pandemii. Nechci jednou čelit tomu, až budu starý, aby se třeba mý vnoučata mě zeptali, proč jste tenkrát dovolili, aby tahle doba přišla, aby nás takhle zavřeli do izolace? To jste byli tak hloupí nebo tak zbabělí? A teď nejsme zavření nikde, kurva, zatím teda, no. My děláme, kdyby museli být, sedět doma, ty vole. A zatím to je prostě jenom tak, že musíš mít roušku a na některých místech prostě nesmíš být ve vysoké koncentraci lidí. A některé místa musíš zavírat dřív, protože po určitý hodině jsou lidi ožralí a dementní a pak ty prostě, pak ty bezpečnostní předpisy nedodržujou. Okay. Mausíku, děkuji. Vítám vás po stoji s Erdinem. Podle mě si ta ženská musí dát co mi 3 minuty pauzu na záchvaty smítku, jinak nechápu, jak to dává. Nevím, myslela na to, jak skvělej kousek to bude. Schválně, jaký jsou komentáře na Seznamu. Oni k tomu nemají komentáře. Okay.